Tak, když se nevozejvá. Jediná omluvenka toho, že by byl tady. Na Bachovi. A už valíme. Tak, správně. Valíme. Bude vymyslet nějaký sankce, byl Honza? tak jo, protože takhle to nejde. Ale vybavený, chudák. Mamka ho vybavila. Jo, stopy už tady mají vytekaný člověče všude. A valíme. A kolečko. Příkopy vytekaný. Akorát ten tepa nevysílá. Máš prej vysílat. No, já se to tady podívat, co se to tady vlastně děje, no. Tady se něco žene od poličky. No, od poličky moc ne, no, politika líp tam vyšel, tam z té strany, jo, napravo. Ale z toho to ještě zase nebude. Kdo chce slyšet pohádku, Perníkovou chaloupku, ten ať uši nastraží a poslouchá s uráží. Bídnej táta A už jsme na jedničku. a bídná máma nemají prej co jíst. Tak, to už máme 2 svačiny za sebou, že? Nebo ne? Jednu. Jedno? Teprv jednu. Zůstaňte tu, no to Mám na to, že jsme měli 3 svačiny. táta A Miliša? Tak. jak naštípá dříví. Bídnej táta a bídná máma dávno Pokračujeme dál. Teďka půjdeme na tu poštu. s pláčem. Mařenka s jeníčkem kráčej tmavým lesem, křížem krážem. Cesta se ztrácí, ale my to určitě najdeme. Už jsou tam, Ubývá sil, já už teda nemůžu. Honzo, co ty můžeš? Ne. Taky ne? už jsou tam. Věřte, když povídám, cizí perník baští. Děti, pojďte sem, pojďte sem, proč nedám? Děti, pojďte sem, dovnitř k nám. Dáme vám tu hodně jíst a pít, nadbytečnou váhu máte mít. Baba pak v peci roztápí, Sláva! ček podraz Máme ji. pochopí. Děti, pojďte sem, Je tam. Je tam. No, konečně. To máš dobrý oči, teda, na takový děti, pojďte sem, pojďte sem, Byla náhoda. dovnitř k nám. Já to udělal. Tam bude pokladu. Počkej, to nevysypej. Vítězství. Nikomu by se nechtělo být pečínkou, viď Mařenko, tak dále od nás s lopatou. Chceme lekci s malou ukázkou, jak to má být, viď Mařenko, jsme děti malí, ty to popletou.